Přáli jste si umět cestovat časem? Prušáneckým se to díky programu Svatojánské noci podařilo. Tak vás vítám všechny u nás na tradiční akci Svatojánské noci. Tato akce už je, myslím, 10 nebo 11. ročník. Má to vlastně na starosti všechno paní Kamenská jako kulturní pracovnice, takže tímto jí a samozřejmě všem obecním pracovníkům, kteří se na tom podíleli, tak bych jim chtěl poděkovat. Oslavy Svatojánské noci patří v Prušánkách k pevnému jádru kulturního kalendáře. Pracovníci obecního úřadu každoročně připraví program plný atrakcí zejména pro děti, protože jsou to právě oni, pro koho je slavnost určena. Díky letošnímu programu mohli malí i velcí návštěvníci cestovat časem. Děti šermovali společně s rytíři, pánové si zatančili s kráskami historické tance z období empíru. Zpět do současnosti všechny vrátilo energické vystoupení tanečníků ze skupiny NCOD. Naše skupina se jmenuje Evades, znamená to uprchlice z francouzského slova a uprchli jsme z jiné taneční skupiny a vlastně založili jsme si tady tuhletu skupinu specializovanou na historické tance a na retrotance. Tak nějak, protože byla poptávka, tak jsme se na toho prostě vrhli. Vlastně bez zkušeností předchozích, předtím jsme dělali vlastně plesové přetančení, jako je kankán, šimi i nějakou polku. A vrhli jsme se na tohleto, baví nás to, stmelilo nás to, tak jsme nabrali i další členky a děláme tohle. Vlastně dneska bylo k vidění, tak je empír, i ty naše kostýmy jsou empírové, takže z doby napoleonské. A potom děláme i období renesance, což znamená teda 14. a 16. století a teď i retro, takže 50. a 60. let. A hodláme to rozšiřovat ještě o další, jako je gotika, případně ještě nějaké cigánské tance a baroko. To nás teď čeká v tomhle příštím roce. Uvidíme. Přenáší se tento váš netradiční koníček i třeba do vašeho osobního života? Mám na mysli třeba oblečení, jo? Inspirujete se i v osobním životě? Tak spíš ten osobní život možná ovlivnil tady tu volbu tohohle toho koníčku, protože člověk, který má rád historii, rád se třeba pěkně obléká, všeobecně není takový, jako, jak to říct, uniformní, že by prostě šel do obchodu a chtěl si koupit to, co mají všichni ostatní, tak už jenom tohle to určuje vlastně to, co bude nosit. A na základě toho potom ta láska k tomu jako dalšímu těm kostýmům a k té historii tak se prohlubuje a samozřejmě potom to ovlivňuje zase zpětně i to další. A osobní život pochopitelně se to ovlivňuje, když máte trénink dvakrát, třikrát týdně. Tak už občas nic jiného nestíháte. Dynamické vystoupení taneční skupiny NCOD vrátilo návštěvníky Svatojánské noci zpět do přítomnosti. Břeclavské taneční studio se zaměřuje především na street dance a jeho tanečníci slaví celosvětové úspěchy. Dneska jsme vystupovali s takovým trošku změněným pásmem, jelikož nás už jsme se rozjeli na prázdniny, takže už jsme museli trošku improvizovat, ale důležité je, že jste také mohli vidět duo Fory a Luke, které na mistrovství světa získalo titul vícemistrů. Co plánujete do budoucna? Do budoucna stále se zlepšovat, přibírat nové děti a hlavně teď míříme na soustředění, takže věnovat se tomu. Tvoje škola je docela rozrostlá, jsou tady dneska i nějací prušáneští tanečníci. Prušáneckých máme hodně, ale dneska je zastupuje pouze jedna jediná. Jaký je to pocit plnit si svoje sny? Jsi spokojená se školou taneční? Je to nádherné, nejde to ani slovy popsat. A nechtěj, abych bečila. Mnozí protagonisté také vtáhli prušánecké děti přímo do centra dění a postarali se jim tak o nezapomenutelný zážitek. Ať už to byl kulturní program nebo dětská diskotéka, která bývá pravidelnou součástí Svatojánské noci, bylo na dětech znát, že se tu výborně baví. Ty jsi tady vlastně dneska byl součástí vystoupení, jak se ti to líbilo, ten zážitek? No, velice nezapomenutelné, rozhodně, měli byste sem všichni přijít a zkusit si to taky, nejlepší.
Kluci, já se vás zeptám, jak se vám líbí svatojánská noc tady v Prušánkách? Je hodně dobrá. Paráda. Nejlepší je. Hodně dobrá. A na co se tady ještě těšíte? Na rytíře. Na rytíře. Co se vám nejvíc tady líbí na dnešním programu? Asi tančení. Asi taky tančení. A je ještě něco, na co se tady nejvíc těšíte? My jsme mysleli, že se tady bude malovat, ale nemaluje. Já se těším na to, jak budeme mít ty náramky a budeme i tam hledat takové ty mince, jak jsme to dělali minule.